Ahojky, já vás vítám u dnešního videa po hodně, hodně dlouhý době. Já se omlouvám, že jsem nenatáčela, ale byla jsem asi 3 týdny nemocná, pak zase praxe, takže v týdnu, kdy mám praxi, já vůbec nenatáčím, ale za to se vám teda omlouvám, ale teďkon už teda budu natáčet a doufám, že pravidelněji, že už konečně mi to zdraví dovolí a budu moc natáčet a dělat pro vás videa. Protože mě to baví a ráda by se vám dneska teda ukázala knížky, které mi tady přirostly do mý knihovničky. Moje přírůstky za měsíc červen až asi srpen. Takže pár knížek tu mám a spolu se na ně teďkom podíváme. První knížku, kterou tu mám, tak je Srdeční záležitost. Tuhle tu knížku napsal Gilles Le Gardinier a já o ní tady už jednu knížku mám. Myslím, že se to jmenuje Zítra začnu nový život. A když jsem viděla tuhle knížku v levných učebnicích za pár korun, tak jsem si řekla, že si ji pořídím. Tahle ta knížka vypráví o Kamil, která studuje gymnázium a zjistí, že její kamarádka Lea trpí nemocí, nevyléčitelnou chorobou a asi teda brzo umře. A ona se snaží s ní trávit co nejvíc času. Rozhodně tahle knížka bude smutná a bude ale tady i spousta radostných momentů, protože si ji snaží užívat plnými doušky, než jí teda navždycky odejde. A já jsem na tuhle knížku hodně zvědavá. Od tohohle autora jsem teda zatím nic nečetla, takže uvidím, jak se mi to bude líbit, ale myslím si, že to bude docela silný příběh. Ale tady píše se v anotaci, že tu možná bude i nějaká ta láska, takže snad to nebude jen tak smutný příběh. Pak mám tady knížku, na kterou budu dělat recenzi, protože se mi hrozně líbila a mám ji od nakladatelství Baronet a je to knížka Něco skutečného od Erin Vogt. Tohleto je pseudonym autorek, dvou autorek, Elle Kennedy a druhý autorky, což je Jen Frederick. A já jsem tuhle tu knížku si chtěla přečíst, protože tyhle ty dvě autorky prý píšou skvěle, napsaly už sérii Papírová princezna, kterou já mám doma a stále jsem nečetla. Ale po téhle knížce, co jsem jí přečetla, tak jsem si řekla, že si ji prostě asi budu muset přečíst, protože hodně lidí píše i na databázi knih, že jejich knížky jsou úžasné. A když jsem teda viděla Něco skutečného, tak jsem si řekla, že teda požádám nakladatelství Baronet o recenzní výtisk. No a knížku jsem teda přečetla a jsem z ní naprosto nadšená. Knížka pojednává o tom, že máme tady hlavního hrdinu rockového zpěváka Oakleyho, který ale je prostě typický teenager a faninky mu padají k nohám, jenomže s jeho kariérou to není nic moc, jelikož upadá a jeho manažer se rozhodne, že by Oakley měl začít nějaký vztah. Takže mu sežene falešnou přítelkyni, no a sežene mu von, já budu říkat von, protože to jméno se strašně špatně vyslovuje, ale sežene mu von, která má teda nelehký život, protože jí zahynuli její rodiče při autonehodě a ona má dva bratry a jednu sestru, o který se stará. Takže vlastně se stala jedna velká tragédie, která jí hodně poznamenala. Ona je křehká dívka a najednou prostě zjišťuje, že i finančně na tom není dobře. No a když zjistí teda, že Oakley jí dá takovou nabídku, samozřejmě jí za to zaplatí, aby prostě mu dělala falešnou přítelkyni, tak ona to přijme, to vám můžu říct, protože to je i v anotaci. A najednou z předstíraného vztahu začne se dít něco skutečného, přenese to, se to i trošku v lásku a je tu teda i docela i pár smutných momentů, není to jenom o lásce, takže mně se to líbilo. Je tu i vývoj postav, což mě to hrozně bavilo sledovat, protože tyhle dvě autorky se s tím skvěle poradily a fakt tato knížka je za mě velký doporučení a určitě uslyšíte víc v recenzi, kterou chystám. Takže Něco skutečného. Další knížku, kterou tu mám, tak je od Cecílie Ahern Díky za vzpomínky. Já jsem tuhle tu knížku si pořídila od jedné kamarádky. Haní, jestli se koukáš, tak tě zdravím. A pořídila jsem si ji
protože od Cecílie Ahern jsem četla S láskou Rosie. A ta knížka se mi strašně moc líbila, doporučuju, je úplně úžasná, i ten film je boží. A já jsem si teda řekla, že si od ní zkusím přečíst něco dalšího. Ona samozřejmě má trošku jinou přebálku i, ale já mám tuhletu verzi a mě to nevadí, protože sice ta původní verze je hezčí, ale tohle to se mi líbí taky. Tenhle ten příběh jsem teda si úplně nenastudovala, se přiznám, protože jsem nevěděla ani podle anotace, co vám o tom můžu říct, ale mělo by to být o tom, že jsou dva lidi a promítají se jim vzpomínky a jsou prostě hodně si podobní a nějak prožívají ten život, takže to je tak jediný, co vám k tomu můžu říct. Ale tahle ta knížka vypadá dobře a myslím si, že to bude super oddechový čtení. Pak mám tady teda knížku, kterou momentálně čtu. A je to knížka Ty letní noci od Mandy Bagot. Já to budu číst jako Mandy Bagot, já nikdy nevím, jak se to vyslovuje, takže mě omluvte. Ale tohle to je knížka z prostředí Korfu, krásného řeckého ostrova. Teď jsem ji začala číst, jsem na straně 44 a už mám tady i takhle lepíky. Jinak, kdybyste se divili, ty lepíky, co tady mám, tak jsou seznamy jídel, co tady vlastně v té knížce jsou. Ale píšu si i vlastně takhle, kde jsem začínala a jak pokračuju. To dělám teďko nově, ale to už jsem asi nikde říkala. Tahle ta knížka vypráví teda o Imogen, která je servírka v Británii a jednou za ní přijde její bratr Harry, že že koupil prostě restauraci na Korfu v řeckém ostrově a že chce, aby mu Imogen pomohla tu restauraci vést. No ona je samozřejmě z toho úplně zděšená, neví, co má s tím dělat, protože prostě její práce servírky jí baví a ona prostě je na to zvyklá už a má se stěhovat a prostě je z toho úplně vedle. Jenomže nakonec se teda rozhodne, že nabídku přijme, že mu pomůže, protože je vlastně Harry ho jediná naděje, aby prostě mohl mít svou vysněnou restauraci. Jenomže potom, co se tam vlastně přijedou podívat, aby to tam nějak začali renovovat, tak zjistí, že z té restaurace je naprostá ruina. A prostě navíc se tam objeví jeden chlápek, který tu restauraci chce koupit, který tam chce udělat tavernu. A samozřejmě tady v téhle knížce určitě bude nějaká láska. Ne, že ne, bude tady láska. A já jsem hodně zvědavá na to, jak se to dál bude vyvíjet ten příběh. Jediný, co mě trošku mrzí, je to, že tady nejsou recepty, protože tady je velký seznam jídel. Už mám tady fakt asi 5 papírků. A já si pak teda všechno chci najít, protože ty jídla vypadají hodně zajímavě podle toho, jaký tady máte názvy. Takže jsem na to hodně zvědavá a už mi trošku zase klesnul hlas. Takže to jsou ty letní noci. Já si myslím, že by tahle ta knížka mohla překonat i opravdově šíleně řecky, protože si myslím, že tahle knížka bude o dost zajímavější a že mě bude i víc bavit. No a další knížkou je teda knížka Dívka s jahodami. Tohle to je knížka z prostředí Norska. Je to o dívce, která se jmenuje Joan Lienová a ona je modelka pro malíře a trhá lesní plody, takže to je jediný, jakoby, co ona dělá. A najednou teda se dostane do rodiny admirála, námořního admirála, seznámí se s jeho dcerou, která jí přiroste k srdci. No a samozřejmě tady bude i nějaká láska, jenom hlavně se tady jedná o obrazy Edvarda Manča. Což já teda vůbec nevím, nikdy jsem žádný jeho obraz neviděla, ale tahle ta knížka vypadá, že bude plná lásky, plná malířství, umění, takže jsem na ní hodně zvědavá. A kdo jste ji četl, tak mi dejte vědět, protože mě docela dost zajímá, jak se vám knížka líbila a jestli stojí za přečtení. Já ji samozřejmě budu číst, ale ráda bych jsem věděla váš názor. Takže Dívka s jahodami. Já se z toho hlasu dneska asi zblázním. A to je vždycky, když natáčím dlouhý video. I když dneska to není moc dlouhý video, takže by se tohle to nemělo dít, ale to nevadí. Další, co tady mám, tak je
Papidej nebo Popidej, jak chcete, já úplně nevím, jak se to vyslovuje. Tahle ta knížka je teda ze série, jak jsem našla na databázi knih. Je to teda o Popi, která se zamiluje do muže Martina, jenomže on odjíždí do války a najednou zjišťuje Popi, že Martin se jen tak nevrátí, protože byl zajat v Afghánistánu a ona se rozhodne, že prostě ho dostane domů. I přesto všechno prostě ho domů dostane, protože ho vroucně miluje. A myslím si, že tohle to bude docela silný příběh. Někdo teda říká, že to je příběh, který je o ničem, že ta autorka to prý stvárnila úplně hrozně a nedá se to číst. Takže já jsem na tohle hodně zvědavá. Ale tady je napsaný strhující román o velké ztrátě a ještě větší odvaze. Takže jsem na to hodně zvědavá a uvidíme, co z toho teda vyleze. Ale myslím si, že by to mohlo být fajn a třeba i trošičku na zamyšlení. Další knížku, kterou tu mám, tak je Muffin a čaj. Tuhleto knížku určitě jste už všichni zaregistrovali. Já nejsem jediná, která tuhletu knížku si chce přečíst. Hodně z vás ji určitě už četlo. Je to klasický LGBT román a je to prostě o dvou gejích, o dvou klukcích, který se do sebe zamilujou, 16-letých Danielovi a Kitovi. A já jsem na tohle hrozně zvědavá, nikdy jsem nic s takovouhle tematikou nečetla a přiznám se, že se těším, až si někdy přečtu Já, Simon. Protože já bych ten film hrozně chtěla vidět, asi jsem divná, že mě úplně zajímá tohleta tématika, nikoho to moc nebere. A i když jsem to říkala mý mamce, tak to říká, pane bože, co to chceš číst a na co to chceš koukat. Ale prostě mě to zajímá, no co je to láska jako láska, já teda homosexualitu neodsuzuju a docela bych byla i proto, aby homosexuálové mohli mít děti a mohli mít svatbu. Teď mě asi všichni ukamenujete, ale já prostě takový názor mám. Každý má právo na lásku, podle mě. A teď jsem zjistila, že to tady mám takhle potrhaný. To je na nic, protože já fakt nemám ráda, když se mi knížky zničí. Já si vždycky tak pečlivě uchovám do toho, do knihovničky. A pak zjistím, tyjo, teďkon, že se mi to takhle natrhlo. No to je hrozný. Nejlepší je, když máte třeba unboxing a zjistíte, že tam máte poškozenou knížku, jo. To mě úplně dostane. No každopádně zpátky k tomuhle, já teda jsem na tohle hodně zvědavá, je to autor, který je Čech, já bohužel teda jsem, když jsem ho požádala o recenzní výtisk, tak nemohl už mi ho poskytnout, ale to vůbec nevadí. Já si knížku stejně přečtu, hrozně se na ní těším a doufám, že se teda najde den, kdy si ji přečtu, protože myslím, že tenhle rok asi ji úplně už číst nebudu. Ale jsem na to hodně zvědavá. A vy, co jste to četli, tak mi určitě dejte vědět, jak se vám to líbilo, protože tahle ta knížka vypadá fakt moc dobře. A tohle je prostě dokonalý. To je strašně hezký. To se mi hrozně líbí, tahle ta kresba. Takže Muffin a čaj. Další, co tu mám, tak je knížka, kterou jsem dostala od maminky. A je to teda knížka, která vypadá, že to bude velká kruťárna. Ona ji už četla Ivanka Dudeková, která má kanál a já vám ho dám dolů do popisku videa, protože je úžasná a já koukám strašně ráda na její videa. Takže určitě se na ní podívejte. A je to knížka O byť bez tváře. Asi se divíte, proč zrovna já, romantička, držím tuhletu kruťárnu v ruce. Bude to určitě hodně silný, bude se to určitě hodně vraždit. Prostě samozřejmě je to asi o tom, že je nějaký vrah, který strhuje potom strhuje ty obličeje svým obětím a já prostě jsem na tohle hodně zvědavá. Ta knížka je pěkně těžká, hlavně fakt jako je dost pevná a když to takhle otevřu, tak vidím, že to má zase takovýhle typ stránkování. Je to fakt jako docela masitá knížka. Já teda o tomhle příběhu moc nevím, protože já jsem si nečetla tu anotaci, jelikož prostě mi stačí, že to bude docela dost silný a já si tohle nechám určitě až za pár let, že si to přečtu. Napište mi, jestli jste knížku četli, protože já jsem na to hodně zvědavá, ale dost se toho bojím. Přemýšlím, že to zkusím dát mamce, jestli si to nepřečte, protože to vypadá fakt jako, že to bude knížka, která bude dost silná. A je to teda ze žánru severský kriminálky.
severské krimi, já jsem teda nečetla ještě nic takového. Jako třeba Jo Nesbo, toho bych chtěla číst, ale tohle to jsem teda ještě fakt nečetla. Tohle autora ani neznám, ale jsem na to hodně zvědavá a dejte mi vědět, jestli jste to četli a jak se vám to líbilo. Tak, už jsme skoro ve finále, poslední dvě knížky. Takže další knížku, kterou tu mám, tak jsou Italské radosti. Tuhle tu knížku mám teda jako recenzní výtisk z nakladatelství Baronet. A je to teda o čtyřech kamarádkách, který jedou na dovolenou do Itálie. A prostě je to o tom, jak si to tam užívají. Je to takový odpočinkový příběh, spíš takovej na léto. Ale já se na to hodně těším a tyhle ty odpočinkový příběhy mě hodně baví. Takže si myslím, že to bude fajn a prostě proč si nikdy taky neodpočinout, když mám furt školu a praxi. Takže myslím si, že by to mohlo být fajn a třeba tam bude i pár vtipných situací, protože prostě holky mají svoje, dny, lomcujou s nima hormony a zároveň určitě tam bude hodně lásky, takže si myslím, že to bude i vtipný, takže uvidíme, no. Ale kdybyste to někdo četl, tak mi dejte vědět, protože já od téhle autorky ještě nic nečetla. Úplně nevím ani, jestli napsala jenom tuhle knížku nebo nějakou další. Ale na tohle jsem hodně zvědavá, je to teda docela bychlička. Ale dejte mi teda vědět, no. Takže Italské radosti. No a máme tady teda poslední knížku, kterou vám ukážu a to jenom tak rychle prolítnu, protože úplně nevím, co vám k ní mám říct. Je to knížka Lawless a Ďábel z Euston Square. Já teda úplně nevím, jak se to čte, takže to se omlouvám, ale ta knížka vypadá úžasně prostě. Mně připomíná normálně dobu Sherlocka, já se nemůžu pomoct a fakt vypadá úžasně, to mám teda taky od maminky. A měla by to být klasická detektivka z prostředí viktoriánské Anglie. A jsem na to fakt hodně zvědavá, protože když to otevřu, tak to fakt už jako vypadá prostě jak z té doby. Ach jo, teď se mi to blbě otevírá. Takže jako fakt je to hezky udělaný. A jsem na to hodně zvědavá. Myslím si, že to bude úplně něco jiného, než já čtu. A jsem hodně zvědavá na to, jestli vůbec tuhletu knížku přečtu, protože ona to má další díly. A když se mi to bude líbit, tak to možná i přečtu. A tohle je taky úžasný. Ona je tady mapa. Takováhle mapa Londýna. A to je prostě úžasný. Je to z roku 1859 až 1863 v podobě výstavby metra. A fakt to vypadá nádherně. Já mám strašně ráda, když jsou v knížkách mapy. Tak jo. To je teda asi všechno z tohohle videa. Já vám děkuju, že jste se podívali, že jste tady se mnou chvilku strávili nějaký ten čas, protože jsem hrozně ráda, že mě podporujete a že se na moje videa koukáte. I děkuju těm, co se připojili na Instagramu, protože vás pár přišlo a mě to neuvěřitelně moc těší, jelikož já to dělám hrozně ráda a jsem ráda, když i mám nějakou tu zpětnou vazbu, jak se vám videa líbí a tak. No a to je teda pro dnešní video úplně všechno. Já vám přeju hodně štěstí příští týden, ať to ve škole nebo v práci zvládáte. Já jsem poslední dobou teď strašně moc unavená, takže i z toho důvodu nebyly videa. Ale pokusím se to napravit. Samozřejmě pokusím se i víc číst, protože jsem teď spadla do nějaký čtecí krize a prostě nemám vůbec chuť ani náladu číst. Prostě nemám chuť nikdy na lažu dělat vůbec nic. Takže to je asi tak všechno, co jsem vám chtěla říct. Mějte se krásně a ahoj!